V Bohuslavicích se po několika letech konaly rybářské závody. Prakticky po třech rokách, protože jsme rybník bagrovali, čistili za... My ne, ale obecní úřad, který to financoval zároveň, tak po třech rokách jsme se rozhodli, že uspořádáme rybářské závody, velké rybářské závody, my tomu říkáme. Zájem z řad rybářů všech věkových kategorií byl obrovský, o čem svědčil i počet přihlášených soutěžících. Máme asi 100 závodníků a ryba v celku bere, sice menší, protože tu je nasada. Vylovené úlovky se po převážení a změření podle pravidel vracely zpět do vody. Všecko je chyť a pusť, ale jsou podle propozic dvě míry, to je 40 a 41, si může kapra ponechat. Tím to bere úplně skvěle, už největší rybu mám, Amoura 65 a celkovou míru ryb, co mám chycených, je asi 5,5 metru. A teď je střídání, tak čekám, jestli ještě nějakou rybu chytnu a doufám, že nějaká cena by mohla přijít. Zatím jeden malý karas, ale snad to ještě přijde. Není to zatím nic moc, měli jsme větší cíle, ale malý úlovek potěší. Zatím nám nebere nic, ale to přijde. První místo už nestihneme, to je největší délka, že jo, tak my jdeme na druhé místo, na největší rybu. Dneska bez zaběru. Zdejší voda v sobě ukrývá několik druhů ryb. Máme tady i amura, tolstobika, lína, karasy samozřejmě, ty jsou všude. No a kapr je hlavní nosná ryba tu. Na podzim, když máme vylov, tak nás vždycky zachrání kapr, že? Některým závodníkům brali ryby hned, jiní se trpělivě drželi pravidla, že rybu je třeba vysedět. Práce kolem vody je dlouhodobá a náročná, ale zároveň vykonávaná s láskou a péčí. Jak se člověk podívá kolem sebe, tak je to x let stejné. Už tu jsou stejné tváře, už se známe moc dobře, už vědí, co je čeká, a proto bych jim chtěl taky poděkovat, že nezapomněli na Bohuslavice i po těch třech rokách a že přišli mezi nás. Jsme rádi, to, co vyděláme, z toho budeme žít příští rok. Nakoupíme krmivo, nakoupíme rybu a musí to tak být. Je to takový koloběh, který nemá přerušení. Z Bohuslavic, Radana Doležilová. Thank you.